Je to fajn už, já to jako určitě bylo Hej, to pro slávu, jak udělaný tohle. Ale jo, ty koko na Vánoce. Ne, dej to, ty vole, to je váček. Dej jo, to Jo, mu dej šiješ, to. ne? Ta šněrovačka dám. Já si koupím tu pryč. Nezbylo nic. Nech to bej. Už se ujedou. Já bych vás zabila. A s vámi šel spát. Jo. Nezbylo nic. Jenže čítá tím víc. Aj to. Ve mně A tam navždy ještě zůstává. Jsem se promeškala. Jo, no. Jo, no. Jo. Jo, podívej, Já jsem si bala. Já se tam dostanu. Tam si na nohu. A pak musela jít někam na kraj tak 10 minut čekala, než dostane tu nohu strachu. A potom Alika, chceš pomoct? Jo, tak jo, a jak se tam to obeclo. No, já měla motivní kolena. A jak si, že jsem tak se tady celá střídala. Já jít se vám byli stejně. A jsem si vstala, mám vybažila, tak jsem jakože ročeně. Bylo nějak špatně, já jsem se naklonila. Ve mně navždy zůstává tvoje voda. Kožák, nechte ho na. Nechte ho Stendo. Prosím, já tě prosím. Ale pak tě prosí, Stendo, prosím. Ozdráž jsme si bramburky. Jo, vem si já. Když já bych kuře na roštu. Ruda pační z bramburky.